Čaute lidi, zdraví vás na dnešního videa. Normálně já si, jako jdu si do školy, jo, nejde to moc vidět, protože jsem za barákem. Tyjo, nevím, buď mu tu, nebo tu, vole. Fuh, jsem si těch tak vůbec nevšiml. Pět dých je nahromadě, naskáří, chrapu tam na sobě. Se teď lekli, normálně. Já mám něco s krkem, nebo co, nebo mutu, nebo já nevím, ale prostě je to hruza. Když jako mutovat v 15 a půl je trošku divné, že jo. Ne, dobré, já se normálně lidi, to nepochopit, já se úplně těším fest do školy. Jako víte, Moravák nemá rád školu, jo, jdu teďkom úplně jiným směrem, protože to chci ještě pro vás natočit, ale nemůžu to točit moc před školou, bo bych tam natočil i ty lidi. Je normálně, těším úplně fest do školy. Já jsem totiž přidělený do speciální třídy, já normálně těším do té specky, to je speciální třída v T7C, je normálně, to je moc nima, protože tam jeden si jde, druhý mu převrátí lavici, jo. Dobré, to by ještě šlo, on chytá toho dotyčného, co mu převrátí lavici. A než on udělá půl kruh ve třídě, hej, a on má tu lavici zase dole, se začal úplně smát, že to není normální, potom další jeden, tam tahá druhého na židli, jo, přijde učitelka, co děláš, vytáhne ho na chodbu a v tu ránu, hned druhý se otočí a tahá tu židli on, mu to nedojde, že pojde asi taky na chodbu, tak si šel taky na chodbu a já také vybuchy smíchu a tak tyjo, tam lidi, tam, já jsem se také vybuchy smíchu lidi, vy se nepochopili, já chci natočit zase něco o přestavce. A chci vám to sem hodit, a to se ještě musím tak zhruba domluvit s někým. Na to video bude, jestli to můžu na YouTube, jo. Ještě vám natočím video určitě jak půjde ze školy. Teďko můžete trošku zrychlím kliku a půl do mě do té školy. Tak za chvilku to utnu. Vypadá divně, to je bordel. Takhle kolem klegovky, to má přímo, že vyle, ta kolem družiny. To má to akorát, že by mohli vylézt na to, na tu hloudu a přímo tak do té družiny se vejít. No nic, loučí se s vámi Moravák a uvidíme se po škole. Čaute. A to tu dělají celý den. Zábava 7C. Hej, baví vás to? Dejte pryč, kurvo jedna. A jinak máte se dobře, ne už ani? Jde to, ne? Takže čaute lidi, zdejí vás Moravák. Zase po takové chvilince. Taková chvilka, u které byste ani nemrkli pořádně a já jsem prostě 6 hodin ve škole.
A jako dobrý, jak jsem říkal, těšil jsem se tam, no dneska, jako nevím jak to, teďkom jako... Teď to bude takové kratší povídání jenom, jo, protože oni dneska nic vůbec nedělali, oni byli úplně normální. Já nevím, oni to asi mají den od dne. Včera byli úplně jak magoři a dneska nic. Přijdu tam normálně, pozdraví, čau, dobré. Přijdu někam jinam, do jiné třídy. Tam dělají bordel normálně, ti, co byli vždycky normální, dneska dělali takové hovadiny. A ti, co vždycky dělali ve spece hovadiny, byli úplně hodní dneska, nic nedělali. Učelky, vy jste ale štíkulky. No a co mám tím pádem jako točit, jo, v té třídě. Doufám, že se vám video líbilo a čaute.